profesor Václav Bělohradský. Václav Bělohradský. Pane profesore, vy jste odešel v roce 1970 do Itálie, teprve v roce 90 jste se směl poprvé přijet podívat zpátky. V každém okamžiku, kdy máte pocit, že se díváte na svět neutrálně, že váš pohled je neutrální, je třeba, abyste se sám sebe trochu bál. Do Terstu jsem dorazil ve stejný čas jako Bora, studený vichr z moře, který jednou za čas provětrá záliv a vyžene z něj pohodu. Za profesorem Bělohradským na univerzitu, plnou mladých lidí, kteří na rozdíl od mojí generace, nemají problém sebevědomě říct cokoliv k čemukoliv. Já jsem chodil do školy v době, kdy se za slovo chodilo do kriminálu. Ve škole jsem víc opakoval, než něco prohlašoval. Dneska je všechno jinak. V budoucnosti je vždycky všechno jinak. Komunismus je přece jen odvozen z filozofie. Nebo je založen nějaké filozofie. A to slovo je v něm důležité, protože je nějak vytvořen slovem. Jo? To důležité slova. Zatímco ten systém konzumistický je založen na tom, že slovo nemá žádnou váhu přirozeně. Tak jako reklama, nic, všecko jenom tak, slovo nemá žádnou váhu. A to jsou dvě formy diktatury. Když slovo má takovou váhu, že se za něj jde do vězení, a nebo zas nemá vůbec žádnou váhu, takže jakoby nebyl. Proto já myslím, že kapitalismus, tak jak dneska vypadá, je neslučitelný se svobodou a demokracií, protože kdyby opravdu lidé poslouchali, kdyby opravdu brali vážně informace, které obíhají o klimatických změnách, o zamoření, o tom, co jedí a o tom, co se děje kolem, tak by bylo třeba je kontrolovat. Protože oni by začali se proti tomu bouřit nebo reagovat. Takže ten vztah mezi svobodou a lhostejností, svobodou a tím, že slovo nemá žádnou váhu, je naprosto podstatný. A to je závažná otázka doby. My jen tak kecáme v podstatě. Říkalo se tento vtip, že za fašismu člověk musel mlčet, protože vždycky někdo poslouchal. Dneska můžete říkat cokoliv, stejně nikdo neposlouchá. Že? Ten vztah mezi svobodou a lhostejností mě opravdu nějakým způsobem děsí. Když jsem v televizi obhajoval tenhle projekt, říkal jsem o něm asi toto. Rád bych natočil dokument o lidském myšlení. O tom, jak se rodí pochybnost, jak sebejistota a jak nezřetelná hranice je mezi nimi. O lidských ambicích poznat a reálných možnostech chápat. O potřebě pojmenovávat a zrádnosti definic, které pojmenovávají. Popravdě řečeno, vůbec jsem netušil, jestli se něco takového dá vůbec natočit. Měl jsem jasno jenom v jednom. Náhoda, které jsem trochu pomohl, mi dala poznat osobně filozofa Václava Bělohradského. A on svolil, abychom spolu ten záměr na něm vyzkoušeli. Ten film je pokus. Pokus, nad kterým budu ještě dlouho přemýšlet. Od samého počátku bych řekl, že se to nepodaří. Nepodaří se to v tom smyslu, kterým jste mi napsal, že by se to podařit mělo. Ta otázka je, jestli můžu říct něco, abych nebyl cvičená opička, která vystupuje před kamerou, aby se vidělo, jak když někdo je filozof a takový, tak jak pak je taky, že jo, v těch spontánních situacích, když jede vlakem nebo na kole, nebo jo, rozumíte? Tohle nalepit na mě, tyhle ty scénky ze života, abych tak řekl, nám se vlastně tímhle způsobem nemůže podařit dojít k nějakému podstatnému tvrzení nebo nějaké větě, jistě výroku. Jistě ne před televizi, nebo jistě ne do té kamery. Protože jestli bych dokázal najít z toho, co jsem v životě dělal, nějakou větu, jednu, to nevím, to teď
tím si nejsem jistý, jestli bych to dokázal vlastně. Asi bych to dokázal, ale to, že tady teď se na mě dívá kamera, to k tomu není žádná motivace, rozumíte? Proč bych to dělal pro ní? Nebo proč bych to dělal pro to? Proč já to nenávidím, to oko? A myslím, že se nám nemůže podařit ta práce. Je v tom, že jakmile je tady, tak já to, co dělám, chci dělat tak, aby to bylo zdokumentováno v nějakém jiném smyslu, než že to slyšejí ty, co tady sedějí, to publikum. No, že mám najednou pocit, že to musím říct nějaký takový podobě, aby to platilo obecně, aby to platilo pro všechny, aby se na to mohli dívat v české televizi. Všechno, co se říká, musí mizet, musí se to rozplývat, jako když něco říkám, tady nic nezůstává po nás. Když to napíšem, tak už je to nic jiného. Psaný diskurs je nic jiného, než si něco povinám. Když je to tam zachycený, tak je to takový bastard divný. Není to ani psaný diskurs, ani mluvený. Je to tam prostě zachycený. A toto mě hrozně ruší v tom. Nejsem téměř schopen to zvládnout. Tak vy si to zatím rozmyslete a já půjdu do svých kanceláře připravit si přednášku trochu. Dobře. Po ránu zabrat. Zůstal jsem tam sedět jak zařezaný a sledoval, jak se Václav ostrým střihem vrátil do svého světa. Nebylo v tom nic arrogantního, ale rozhodně se mi to nesnažil ulehčit. Čekala ho přednáška a taky se zrovna účastnil nějakého palácového převratu na své univerzitě. Italsky neumím ani slovo, takže tu byl jediný, koho jsem se dál mohl na něco ptát. Díky archívům jsem věděl, že umí být na kameru taky milý, a tak jsem čekal, jestli ten okamžik přijde. Vzpomínáte si, jestli jste někdy nějak nevhodně uplatňoval autoritu? To si skutečně vzpomínám. Bylo to tuším v roce 96 nebo 95, kdy časopis Reflex udělal takový žebříček autorit v české publicistice. Já jsem byl na 10. místě. Gratuluju. Spichl jsem. A snad jsem se jí mírně pomátl. A tam blízko na Žižkově, blízko Lidových novin byl takový přechod, po kterým se lidi bány přecházet, protože auta jezdili rychle, nezastane. Tak já jsem řekl, uplatním autoritu a budu bojovat s těmi českými automobilisty, agresivním, a budu přecházet pomalu. A to jsem skutečně začal dělat. A ty automobilisti na mě houkali a strašně brzdili. A tam stali moji přátelé a ty se strašně báli. A já jsem byl hrdý, že bojuju za občanský práva. Jenže oni právě ten den tam dali semafor na ten přechod. A já jsem chodil na červeno. Tak se místo prostě boje za občanský práva jsem se stal, místo autoritou jsem se stal jedním z pražských podivínů, kterých je tolik a který já mám rád. Když jsem se zradil do Prahy podivínské, a myslím, že se to stává často, když člověk uplatňuje autoritu, že se vlastně stane podivínem. Kde je ten? My jsme se dohodli, ale že dneska se to nebude, jenom pouhý začátek a skončí se. Dobře, dneska, jo, protože zítra. Dneska potřebuji už 10. 10 minut dám. Nejvíc jak 10. Si já moje sposty, ale i vytábili konsekvence. Ora, per quanto sia ridicolo questo passo, a me sembra però che 10 minuti sono largamente... Scusa, 10 minut už uplynulo. Když přijdeš ke mně, jak je to ideální, tak ke mně přijď už asi tak, ale v jednu, jo? Bál jsem se mluvit, abych neřekl nějakou blbost, která ten křehký vztah navazování důvěry zbortí. A on zase nemluvil, protože já se na nic neptal. Už na začátku mi řekl, že k televiznímu dokumentování má odpor. Otrávili ho geny, hlavně ten o jeho učiteli, filozofu Milanu Machovcovi, a další portréty tohoto typu. Dokonce natáčení jsem mu nepřiznal, že na geny jsem odborník. Natočil jsem jich hned několik, od sociologa Musila po Pepíčka Zíbu. Já měl 3 filozofické učitele. Milana Sobotku, Milana Machovce a
Jana Patočku. A ten Milan Machovec byl jeden z těch důležitých. My se nedovíme například, jak obrovskou roli sehrál v 60. letech. To je portrét jakési osobnosti, ano, která se navíc ještě nebezpečně blíží figurce. Já vždycky, když vidím Jana Špátu cokoliv, tak mám pocit, že nakonec to je figurka, zajímavá figurka, to české figurkaření, to je české figurkaření, to je pokušení každého dokumentaristy v Česku. To nějak patří do té nejhlubší vrstvy české kultury, do toho zámku a podzámčí, to je to prostě figurka. Byl jsem v životě, řekněme, dvakrát, třikrát jako hluboce zamilován. Ovšem tady platí to, co věděl už filozof Aristoteles ve starověku, že tyhle ty prudké city jsou většinou takzvaně ambivalentní, dvojklané. Přinášejí nesmírnou slast i nesmírnou strast. Pracujeme se zkratkou, neustále zkracujeme, banalizujeme. Je vůbec možno být v televizi jiný než takovýhle, jako je ten Machovec? V tomto filmu speciálně já tam vidím, já tam cítím takovou tu poezii všedního dne, že ten dokument má být jakási poezie všedního dne, že to je ta poezie, kterou my v tom životě vždycky najdeme a tak kašlu na poezii. To je to přepisování života do veršů. Je to typický přepis jednoho života do veršů. A toto by dokumentarista dělat neměl. Ten by měl to přeložit zpátky do té prozy, jak říká Milan Kundera. To tady úplně chybí. Jiným takovým příkladem je vlastně Božena Němcová. Že jo? A je ten její stylizovaný portrét, takové, úplně zakrývá strašnou slabost toho literárního díla. Nebo nejenom strašnou slabost, ale i vlastně takovou... To je jedno, ta babička je opravdu příšerná kniha taky v tom, jak ona zakládá tu českou tradici té iluze, toho zámku a podzámčí, ne? Toho moudrého podzámčí, které zříží k tomu zámku, kde nahoře je kněžna, se odhrnuje zácno, říká šťastná. Přitom chladná diplomatka von Zagan, že, která tam žila s Metternichem, to byl úplně jiný svět, než jak nám to tady... Oni žili ve studené vlhké ratejně, ale bylo to staré bělidlo v tom. Tak ten český sklon k té iluzi, jak to je vlastně spjat s určitým portrétem, taky ta Božena Němcová je portrétována jako krásná v tom příběhu. Ta společnost terorizuje ty, kteří nechtějí sdílet ty iluze. Jo? A nutí ta povinnost mít iluze v této české kultuře byla vždycky velmi silná. Kdo nezdílel ty iluze, hodně riskoval. Elity jsou tu proto, aby ten národ rozčilovali, aby ho zlobili. Aby ten národ byl na své elity pořád trochu nasířený, to je jejich funkce. Národ bez elit je ze sebou příliš spokojený a rychle blbne. Ta atmosféra toho genu je v tom velmi vidět. Jo? Taková diktatura toho, že musíme tady ukázat ty osobnosti, musíme tady ukázat ty elity, které se nám vrátily a které zase budou v tom. A já tomu úplně podléhám. V té době jsem ještě úplně pasivní, abych tak řekl, součástí té mnohomluvné, do sebe zahleděné atmosféry genů. Bylo to takové to podzámčí, které se raduje, že zámek se zase naplňuje. Pendluju, ale cítím, že už to brzo nechám, že už umím být šťastný jenom v Praze. Co je to domov? To... Loskovec někdy říká, že vlastně z domova zbývá jen ta řeč, který se házíme jako ryby v nějaké síti. Protože a to v tomto smyslu já jsem skutečně doma. V Česku je pro mě těžký, já jsem měl rád Československo. Česko je pro mě obtížný stát. Já se těžko můžu, že se cítím, ano, jsem občanem Česka, ale že bych se cítil, to Česko je pro mě přece jen málo. To Československo pro mě něco znamenalo v životě. Ale v té řeči ano. Té řeči se jasně, v tom státě možná ne tak úplně, se necítím doma, je to pro mě moc malý a já se neumím soustředit na to, kdo je to Kalousek a kdo je, a jaký jsou problémy, kdo se na to neumím soustředit, nějak mě to zajímá. Ale ta řeč ano, ta řeč je pro mě důležitá.
je důležité, kde člověk žije a tvoří. Já se teď neptám jako takovou Pavlačovou řeč, spíš jako jestli to je 6 hodin, nebo jestli... 5 bych řekl, ne? 5. Tady se zvoní v 5? Nebo někdo umře? Ta provinciálnost samozřejmě toho prostředí tady je pro mě velmi důležitá. A jistě mě nějak ovlivňuje. Jak to přesně neumím říct, ale cítím, že kdybych byl v Paříži, kde jsem ostatně dlouho působil, tak bych asi se vyvinul jiným směrem. Já jsem v tom roce, v těch 90. letech jsem se mýlil. Že? Já jsem se hluboce mýlil a ty mý články, ne tematicky nebo tím, co říkají, ale patří do takové epochy mého omylu. Jo? Epochy, když jsem se mýlil. Já jsem se mýlil v tom, že já jsem těmi články se snažil jednoduše přispět k tomu, aby se u nás rozvinulo něco jako liberální styl myšlení. Smysl pro relativitu. Jak hodnot, tak pojmu. Snažil jsem se v těch článcích oponovat tomu českému moralizátorství, tomu českému takovému lirickému, takové hlouposti, jako děkujeme, odejděte a teď založíme strany slušných lidí. Někdy kolem roku 95 jsem ztratil naději, opustil jsem takové to komentování, jo. Přestal jsem komentovat, protože kauza je prohrána a začal jsem tedy psát eseje. My v našich debatách obecně dneska se zabýváme především růstem různých křivek a grafů, který nám malují ti idioti ekonomové, to malují různě. A my o tom diskutujeme, jako kdyby zahradníkův syn idiot nám položil na stůl ty věci a my teďka popisujeme na tisíci stránkách. A ta naléhavost třeba ekologické krize je tak evidentní. Ta rostoucí nežitelnost našich měst, která je tak evidentní. Ta obrovská nákladnost mobility, která je spojena s automobilem. A že? To všechno je tak evidentní, že je třeba ty křivky smít ze stolu a nehrát si na to, že je nám sem položil někdo objektivně, nebo že to jsou objektivní problémy, neutrální. Ne, jsou to problémy, které nám položil na stůl člověk, který chce, aby svět kroužil, aby svět byl budován kolem růstu, kolem imperativu růstu. Musí růst, ekonomicky musí růst. Pořád slyšíme někde, že klesl konzum, klesla spotřeba, nedostatečně, nerozvíjí se ekonomie. Malý růst Itálie, 1,8, co nám do toho? Dovolili jsme těmto idiotům, ekonomům, aby nám ty křivky a ty grafy vnucovaly jako vážné téma do debaty. Není nám do nich nic. Záleží nám na jiných věcech, jiné věci jsou důležité. Životní prostředí obecně, ale i kvalita společnosti, který žijeme. Společnost víc přátelská než ta. Byl to tragický omyl, kterýho jsme se tenkrát dopustili. Jsme nerozeznali po roce 89, že ekonomům je třeba vzít slovo a ne jim ho dát. On má zvláštní vztah ke knihám, Umberto Eco. On má obrovskou knihovnu a má tezi, podle které knihy ani pak není nutný číst, ale jenom kolem nich chodit. A oni v té knihovně tak vyzařujou prostě. A když člověk hodně dlouho chodí kolem těch knih, tak mu to nějak vleze do hlavy. Taková teorie snad taky byl v židovské tradici je taková představa, že když si dá člověk knihu takhle na čelo, tak mu tam ten obsah vnikne. A Umberto Eco to jednou vyprávěl někde, velice se mi to líbilo. Já mám ten týž názor, že člověk dlouho chodí kolem knihovny, on třeba si tu knihu na chvíli otevře a padne mu v oko zrovna jako řádku a pak zase znova a postupně všechno ví. Co se to tady děje? Myslíš, to nedělej. No, dobře, není no. To oko boží. Je to oko nějakého sedláčka, obyčejný lidský. Jo, ale a... co on s tím potom provede, že? Tak u Pána Boha to taky nemůžeš předvírat. Dobře, ale mám jistou... Komu on to pustí. Jsou lidé, kteří Pánu Bohu věří, že jo? Když to věří, sedláčkový tak, mín. Jako prostě... Ale jsou lidé, kteří Pánu Bohu nevěří. Ano, věří sedláčko. Informace totiž jsou zvířátka, která existují jenom v kontextech. A když ty kontexty zahynou najednou, tak se přestěhují do jiných kontextů.
A ten problém totiž je v tom, že ty informace o situaci ve Faludži a o všem, co se toto, a do jisté míry i informace o ekologických nákladech na stavbu dálnic nebo supermarketu a tak dále, toto se odehrává v kontextu postkomunistickém. A kontext postkomunistický má jednu strašidelnou cenzurní sílu. A ta cenzurní síla je, že každá opozice je komunistická, že je vlastně levičácká. A já, mě to dojímá vždycky, jak moji kolegové z střední Evropy se bojejí to, aby je někdo nenazval levičákem. Že? A levičákem se člověk stává okamžitě, když se nelíbí někomu. A toto je výjimečně silný v postkomunistické společnosti. Já jsem levicový liberál, bych řekl. Levicový proč? Protože považuji rovnost nejenom za nějakou hodnotu, ale za předpoklad rozumnosti. Nerovní lidé nebo společnost nerovná nemůže být ani rozumná. Protože hlas mnohých není slyšet. Že mnozí nemají možnost nám nic říct. Protože mnozí jsou daleko na periferii a tak. Takže ta rovnost jako předpoklad rozumnosti taky. A v tom smyslu bych se definoval tedy jako levicový liberál. Ale to liberál je nejdůležitější. My žijeme v rozporu s tím, co se učíme ve škole. Se učíme ve škole, no samozřejmě, ale přece jen zase škola není, já si vzpomínám na skvělou definici Jana Zdravého v Loni tady, že škola je tady k tomu, aby se člověk naučil to základní v té společnosti, že musí člověk vydržet, poslouchat 2 hodiny nějakého blba a že se nemůže vzbouřit, protože ho prostě zničí ta společnost. A že se to musí naučit a ta, která si musí pod stolem hrát lodičky nebo co se, a naučit se prostě, jak obejít to překážku blb, který má právo mluvit 2 hodiny. Máme křesťanskou tradici ironie, že vlastně, jak říká Kundera, cituje, člověk myslí, Bůh se směje. No, a ta zkusit se někdy smát jako Bůh, to patří k evropské kultuře. Ta tradice toho ironického smíchu nad absolutními výroky, které si lidé vymýšlí, aby nemuseli vidět, jak je všechno křehké a jak je všechno. Totalitarismus je provázán s lirikou a s tragickým patosem taky třeba, nebo taková ta autorita je vždycky provázána s patosem. A totalitarismus ten byl vždycky, ten se byl velmi blízko, měl blízko k patosu, k lirickému patosu a taky k eposu třeba. Demokracie je svou podstatou fraška. Fraška, neboli zobrazení každodenního zmateného života. Základem demokracie, literární žádná demokracie je fraška. A je třeba být rád, že to tak je. To není žádná chyba demokracie. A právě takový ti lidé, co ve jménu hodnot a ve jménu nejvyšších hodnot se snaží osvobodit nás od té frašky, tak pro nás připravují nějakou tragédii vždycky. Vždycky pro nás připravují nějaký tragický epos. A tady vidíte právě jeden ze základních zákonů veřejných debat, že vlastně by měla začít znovu. Protože teď jsme se dostali k začátku té debaty vlastně skutečně. Ale znova už začít nemůžeme. Zblízka jsem sledoval, jak umí pracovat s náladou publika, že jeho řeč má dramatickou stavbu, počítá s emocemi, apelem i odlehčením a připomíná hereckou etídu s pauzami na potlesk či pískot. Spontánní potlesk jsem zažil dokonce i v posluchárně na univerzitě při jeho přednášce. Když se koukáte na ty mladí lidi, kteří sedějí, přikyvujou... Tak oni moc nepřikyvujou, že? Dneska vám tleskali. No tak to je takový gesto. Že já jsem nejistý, protože já jsem se jim věnoval, chodil jsem tam přesně, víte, mnoho profesorů chodí na přednášky pozdě, nebo tam vzkážeš, tam... Já ne, já přijdu vždycky přesně, přednáším, snažím se, udělám pro ně dispensy, jak se to říká česky, skripta, udělám pro ně skripta, přijímám. Já mám studenty rád a je to pro mě nejzajímavější aspekt mého postavení profesora, styk ze studenty. A oni tím potleskem ocenili toto, nic jiného. Pamatuju na ponížení, který jsem cítil, když jsem napsal takovou svou první stať a odnesl jsem ji jedné paní profesorce, aby si to přečetla. Ona si to samozřejmě nepřečetla a když pak jsem za ní přišel zeptat se, co si o tom myslí, tak si mě spletla s někým jiným a mluvila o něčem úplně jiným, protože to vůbec nečetla a netušila ani ztratila to mezi tím.
A vzpomínám si, jak mě to mrzelo a ponížilo mě to. Mně se to tady nestane. Moje generace vystavila celou řadu předsudků, celou řadu stereotypů a přispět k bourání těch stereotypů, které moje generace vystavila, toho ještě jsem schopen. Já, jestli máš pečivo, tak bych vytřel pánem. Ne, páně vytírám já. Václav mi nabídl tykání. Prý se nám bude líp komunikovat. Další dny jsem si na to nejistě zvykal a nezvykal a zrodilo se mezi námi jakési vykotykání. Já jsem s dovolením nechal skupit kameru se zvukem. Potřebuju židli k tomu ještě jednou. Že teď jako bysme měli točit tu tvoji neformální lidskou stránku. Nakonec jsme pili víno, mluvili o jídle, Derridovi, depresích a selhání disidentů. Čím to, že ty seš pro Havla zajímavý, ačkoliv je velmi... Tak, když se podíváš na mý eseje třeba, který jsem publikoval v Salonu, tak téměř každým nějakým způsobem se odvolává na nějakou myšlenku Havla. Na Havla disidenta. Ne, Havla prezidenta. Ten problém je součást selhání disidentů po konci studené války. A to jejich selhání spočívá v tom, že oni uvěřili na tu hloupou pohádku o tom, že zvítězila demokracie v té studené válce, že zvítězili nad něčím. To žádné vítězství nebylo. To byl jednoduše konec studené války a otevřela se příležitost vyčistit smetiště třetího světa, neboli studené války. Ta studená válka vytvořila obrovské smetiště v třetím světě ve formě toho zbrojení těch diktátorů různých, který jsme si tam vypěstovali. A takto prostě ten konec to neválky disidenti nemysleli. Oni se spokojili s tím, že budou šířit vulgátu, že zvítězili prostě. Ještě dokonce tu nejvulgárnější formu té vulgáty, že to byl moudrý prezident Reagan, který uzbrojil ten sovětský svaz, to je opravdu tuto nejvulgárnější tu vulgátu. Toto je selhání disidentů. Jak říká Jan Patočka, v první světové válce se rozhodlo o povaze století. Že 20. století bude válka. Svůj esej nazval Války 20. století, 20. století jako válka. To se rozhodlo v první světové válce. Že technika bude pevně propojena s válkou. A že energie se bude uvolňovat válkou. A že mobilizace všech sil bude uvolňovat válkou. A Jak vidíš, skončila první studená válka, ale zbrojení ještě zesílilo a pokračuje. To je to propojení systému ekonomického růstu a zbrojení. Je evidentně. O tom ovšem se rozhodlo v první světové válce. Abych cítil opravdu úctu, tak by se ti lidi museli vzbouřit proti tomu. Museli by vypovědět poslušnost těm generálům a kapitánům a vzbouřit se proti tomu. A to se bohužel nestalo. Ty se s navojně choval jak? Sabotoval s rozkazy nebo si znehodňoval po švýkovsky? Já měl to štěstí, že jsem sloužil v 68. roce a učil jsem gramatiku na místním gymnáziu. Důstojníky, ty si potřebovali dodělat 8. třídu. Já jsem sloužil v roce velmi klidným, plným nadějí. Když se ti důstojníci snažili přizpůsobit 68. roku, pochopit to, co jde. Ty jsi se stal čestným občanem Žižkova. To jsem se stal, ale pak jsem zanevřel na tu radnici, protože ona zakázala demonstraci nějakých kluků proti kapitalismu nebo proti čemu a vymluvila se na nebezpečí veřejného nepořádku nebo ohrožení veřejného pořádku, což mě připadalo tak zrádné vůči Žižkovu, který byl vždycky od samého počátku byl čtvrtý bouřliváků. Se báli rozbíjení okem. A... Ale nebáli se rozbíjení okem. Báli se, tak Žižkovu patří nějaký okno čas od času. Já nevím, kolik stojí rozbitý okno, ale když uvážíš, kolik vyvez Viktor Kožený z této země, ne, tak kdyby nám to býval nevyvez, tak můžeme opravovat okna po všech demonstracích desítky let. Ne, takže nerozbil to okno a co není... Co...
Platí o lásce, co oko nevidí, srdce nebolí. Kdyby to vezl možná na tom dvoukoláku přes ten Žižkov. Demokracie je systém, v němž čas od času nějaké okno se rozbije, nějaká facka padne. A tím Spadně si... jsme pod sochou Žižky, který taky nebyl zrovna. Mezi ním a Lupičem zase není tak veliký rozdíl. Takže my jsme tady v centru těch českých pohádek, to, jak si české podzámčí vystavilo mýtus. Buď hodný zámek, někdy třeba ho dobít, takže Žižka dobil ten zámek. Ten Jirásek, to je jakási červená kniha, která je přepsaná, no, ta přepisuje ten mýtus, na kterém je ten národ postaven, a ta červená kniha byla jaksi přestavěna do této formy, to všechno patří v té červené knihovně. A to tady na Žižkově taky je nějak cítit, že je to ta čtvrť, která je nejrealističtější a současně ale je taky nejvíc pěta s tou iluzí té národní identity. Proto taky Hašek je tak veliký český spisovatel. Ten ano, ten to prokouk. Co on tou rukou chce říct asi? Já takový gest ani neznám. Myslím, že Herom. Ne, mně se to takové gesto, co to znamená? Ty tělesní mimice. Začneme do tady těch poslední místnosti. Mm-hmm. Jak se trval ten co odatkl, ten komisař? Dedera, jasně. To byl pak Haškův přítel. Tak to v Čechách. Tadyhle z toho posteleho vytáhli. Má to samý gesto. Se můžeme nastudovat z větší výsky. Ta socha nemá s tím autorem moc společné. Socha je, to je jiný kontext, je to kontext národního příběhu, který potřebuje hrdiny. A když je potřeba hrdinu, tak on vznikají takovýhle sochy. Čímž nic nechci říct, že on hrdina byl, jistě byl hrdina, ale toto už patří do jiného příběhu, ne jeho osobního. Autor nerozhoduje o smyslu svého díla. Tam lidé schopní klást odpor, těch je opravdu málo. Je třeba bojovat za neomezenou absolutní svobodu slova a proti argumentům typu lidé mají právo na spokojený spánek a výchovu lidí. V demokracii se to moc nenaspí, protože buď je ruší ze spaní nějaká demonstrace nebo strach o práci nebo co, ale pořád je lepší ten systém, než ten, kterým se spí. Noci jsou tiché a dlouhé. Lepší hlasitá hudba na nepronajatých pozemcích, než ticho na pronajatých pozemcích. Připojíme si to tady. Demokracie přežije všechno, s výjimkou zákonu na ochranu demokracie. Svoboda přežije všechno, s výjimkou zákonu na ochranu svobody. Pořádek taky přežije všechno s výjimkou zákona na ochranu pořádku. Ty vytvářejí největší chaos a zmatek ve společnosti. Kopí nebo prapor mu chybí v ruce. Myslíš, že mu ukradli prapor? No tak Havlíčkovi kradli prapor mnozí. Uvážíme, on byl liberál, že? A komunisti mu ukradli prapor a udělali z něj divné socialisty. Skončí se den a usne má zem. Nevnímám čas, vrací se zpět můj niterní svět, snad probudí nás. Zdá se, nezbylo nic, jenže čím dál tím víc. Ve mně navždy zůstává tvoje voda živá. Je to teďka velká televizní hvězda Aneta Langerová. Mm-hmm. Zvítězila v televizní soutěži. A co jí vede k tomu, že taky na Vítkově? No právě. Na které titulní stránce se to asi objeví? Myslíš, že ten náš portrét bude věrný? To je holka z ulice, která prostě si v televizi vyspívala CDčko. A přispívat umí, já nevím. Z ulice možná není přesný, ne? Takže nebo je dokonce špatný.
No ještě před rokem vůbec nikdo nevěděl, že existuje, kromě jejich spolužáků. Je to v té, a ona vděčí televizi vlastně za to, že je dneska to, co je. Je to vytváření mýtů, nebo je to pravdivý obraz našeho světa? Tak pravdivý obraz našeho světa snad už nehledáme ani to. Mě zajímalo jenom, že já jsem nucen mezi svýma známýma například prostě mluvit o superstar nebo o podobných hovadinách, protože se to stane tématem. Já jsem se chtěl vás zeptat, jestli jako vás to nutí psát nebo přemýšlet o tématech, které vlastně by vás normálně nezajímaly, protože jsou blbý. Ke každé instituci patří nějaká agenda ve skutečnosti. Tak univerzita má své preference. Témata, který... Televize má své preference, o kterých se mluví. Tomu člověk neunikne. A témata, které nám nucuje televize, jsou ta, která vytváří největší audience. A ty nás zajímají vlastně nejméně. Protože ta největší audience... To... Co máme k tomu říct? Můžeme říct jenom banalitu. Tak to je a nemůžeme teď k tomu nic říct. Je to tak, ano. Píšete i o věcech, které považujete za blbý prostě. Nepodstatný, marginální. Jak bych to dělal? Já k tomu nemám... Nejsem k tomu nucen. Já žiju v privilegované pozici univerzitního profesora. Si píšu, o čem chci, ale to je zbytková svoboda ještě z minulého století. Tu nám vemou jistě velmi brzo. Aneta změnila barvu. Dneska třeba, když jdeš po Karlově mostě a máš kameru, tak tě sejmou, protože tam nemáš co točit. Jseš na mauzolu památníku Žižky, nesmíš točit Anetu Langrovou? A vy máte dovolení tady točit? Ne, nemám. Třeba každý Čech má dovolení točit pod pomníkem Jana Žižky. Já mám české občanství. Třeba jsme se s tím narodili, s takovým právem točit pod pomníkem Jana Žižky. Tady to byla pro mě celý život metafora, že táta pochází z městečka, který miloval a který zatopili. A ta zatopili, já jsem to městečko byl všude dvakrát, myslím, a na podruhý si ani moc nepamatuju, ale mám jakousi představu. Ale věděl jsem, že tady je chalupa, kde se táta narodila, že se to zatopí a ta zatopenost mě vždycky dojímala. A vím taky, co mám jednu vzpomínku z dětství, jak můj otec, který se naučil nikdy plavat, že jeho sestra, nebo nevím, kdo přesně se utopil. Někdo se utopil v té rodině. A vím, že on, a nejen kvůli ta želivka tekla, ale na takovém, jak se to jmenuje, takovém gumovém, jak se to jmenuje, takový ten pruh, co má člověk kolem sebe, vypadá to jako pneumatika. Je plavací kolo. Plavací kolo. Tak a na tom on seděl a na to si lehnul takhle. Teď ho unášel ten proud a viděl jsem ho vdán. A moje matka běhala po břehu, volala, Veno, ty se utopíš. A on furt dál, bude mu to jedno. A jedlívka, to si vzpomínám. Pro mě ta metafora zatopenosti hrála obrovskou roli v životě. Vždycky emigrace. Jsem zatopil se mi kus života. Najednou to bylo zatopené tím, že jsem tam nesměl a že jsem nemohl ani komunikovat dost dobře. Ten komunismus jaksi zatopil část mýho života do 25 let. Ale oni tě nepustili ani když, myslím, otec umřel, že jo? Já jsem se o to ani nepokoušel, protože to by bylo ponižující prosit, aby mě pustili. Kořeny, to je velký mýtus. Já pořád se nějak nechci smířit tou tvou tezí vykořeněnosti a odmítáním kořenů, že pořád jsem ten kluk z Valašska, který prostě, když přijede, tak se mu sevře. Jsi obyčejný Pražák. A k té pražskosti, k té městskosti patří taky vzpomínka na to, že je člověk z Valašska, ale to... Já bych to představil tak, víš, na jedné straně jsou římské legie, které pochodují to duní, ty potřebují roviny a pokácet stromy, aby byl pevný terén. A na druhý jsou bažiny a lesy. A já myslím, že ten rozum, to jsou římské legie, to duní to jde. A paměť, ta je svině partizánská. Ta se chová, jo? Člověk si pamatuje celý život, že ukradu hovou kuličku klukům, když jsme hráli, nebo ukradu vojáčka. A nebo zase naopak rošláp kuře. Někdo si pamatuje, že už je rošláp kuře a pak se to bál přiznat.
paměť, to je partizán. Takže ten sport je mezi pamětí a tvá paměť se chová partizánsky, že jo? Je na straně Valašska. Když to rozum ti to vyvrací z kořenu. Myslíte, že skončíte tady v Itálii nebo se vrátíte do Čech? No tak to už snad není otázka, ne? V Evropské unii už může člověk klidně mít dvě bydliště, který by chtěl až do konce života udržet. Proč říkat vrátit? Tak pendluju jako tolik jiných lidí mezi dvěma městy. To už tak nevnímám. Já jsem skončit, myslel zemřít. Jo, nechat se pochovat. Tak já, abych řekl pravdu, bych se chtěl nechat rozptýlit. Já jsem vždycky žil tak, vždycky ze mě lidi, kteří mě měli rádi, měli tak málo, protože jsem pořád poletoval. Já jsem se rozhodl, že k takové existenci patří, aby mě rozptýlili. Tam na Ošanech jsem viděl někde takový kout, kde se rozptýluje. Tak tam, já jsem se žil takový rozptýlený, tak ať i po smrti jsem rozptýlený. Já jsem cítil vymyšleně to, že otec umíral, když já jsem byl v exilu. Si vzpomínám, že jsem dokonce vzpomínám si na to, to bylo velmi, velmi bolestný. A když umírala matka, tak tam na mě spíš, mluvili jsme o různých typech zatopenosti. Tak mé matce se stalo v roce 96, že jednou vyšla a pak začala trpět tím, čím se říká odborně stařecká demence, která tam začala. Prostě paměť zmizela, začala tak, zatopila ta její paměť, se zatopila. Vzpomínala si na svou vesnici a mě taky poznala většinou. Ale to byl taky druh zatopení a to na mě udělalo. To byla pro mě obrovská, těžká zkušenost. Jak se ten život, ty stopy po životě, paměť a to všechno, jak se může najednou, jak může začít mizet najednou. A mizela 3 roky, až pak umřel. To je to, taková ta křehkost svědectví o životě. Nažila nějaký život a to najednou začaly vzpomínky na ten život a teda svědectví o tom životě mizet. Zatopila je demencia. To mě hodně poznamenalo, ty 3 roky toho nepamatování se, toho postupujícího mizení stop v ní. Můj největší přítel, který se jmenoval Jiří, můj přítel od dětství, nejintimnější přítel, kterého jsem měl. Vzpomínám, že když jsme spolu byli poslední den, a oba jsme viděli, že to poslední den, jsme seděli ve Vinohradské nemocnici na takové lavici a povídali jsme se o tom, která holka měla největší kozy. A on pak vědecky říkal, ne, to nebyla to, co říkáš ty, to byla jiná. A pak já vždycky jsme se dívali, o čem to vlastně mluvíme přesně. To jsme se nikdy nedověděli, on umřel pak opravdu pár hodin na to. Když se člověk dostane do takové situace, ve které já jsem nebyl, třeba s tím přítelem, chce mluvit o podstatných věcech, nebo podstatné jsou právě tyhle ty věci? Tak snad, když člověk mluví o tom nepodstatném, tak na ty podstatní vzpomíná myslí. Možná to je taková skrývačka, že člověk mluví něčem jiném. Kdyby se šel dopředu, tak tam není. Tak, ať jsou vidět možná ty tváře, já sice nevím, co znamenají, ale jsou graficky výrazní. Po téměř půl roce to byl náš poslední natáčecí den. Uprostřed moderního umění, reagujícího na aktuální teď, jsem se rozhodl pokusit se natočit průběh myšlení, zrod formulace. Bál jsem se, že ten pokus nemůže vyjít. Ukázalo se, že oprávněně. Co znamená ten Saddam Hussein, který plave v tom akváriu? Pro mě to maníra. Nic víc. Co je to maníra? Co znamená slovo maníra? Nějaký chování nebo výstřelek, aby si ho druzí všimli. Ale to není maníra, ne?
Manýrismus je nic jiného. No tak, tak vnímám maníru já. V čem by musel ten Saddam Hussein plavat, aby pro tebe znamenal něco zásadního? Ne. Máme ho pověsit? Ne, v čem by musel plavat? Proč tady je? Pravděpodobně bude Saddam Hussein odsouzen k smrti. Až bude viset na tom provaze, místo aby byl utopen v tom akváriu, tak to bude něco jiného. To bude skutečnost a tohle skutečnost není? Jo? Je to maníra, když ho pověsej? Když mi řekne, že i to, že ho Američani pověsej nebo nechají pověsit, že to je maníra, tak prosím, pak ano, pak je všecko maníra. Ale jaký je rozdíl mezi Saddamem Husseinem utopeným v akváriu a Saddamem Husseinem, který ho patrně nechají pověsit vítězové války? Rozdíl je v tom, že tohle není Saddam Hussein. A proč ne? Tohle je simulakra, nebo já nevím, jak to nazvat líp. A ten Hussein, který ho ty vidíš v televizi, který lez z díry v zemi, to je ten pravý Hussein? Jaký je v tom rozdíl? Proč si myslíš, že tenhle je méně pravý, než ten, který lez z díry v zemi, jak jsme to viděli v televizi? Protože ten, co lez z díry, byl v Bagdádu, zatímco tenhle v Praze. A odkud víš, že byl v Bagdádu? Ten byl přece taky v Praze, v tvým pokoji, když ses na to díval. Ty jsi to viděl v tvý televizi, pokud jsi to vůbec viděl. V televizi, v tvým pokoji. Proč říkáš, že byl v Bagdádu? Co znamená ten Bagdád? Ten Bagdád je přece nějaká funkce té tvý televize. Bagdád je jakýsi význam, kam ty umisťuješ toho Saddáma, kterýho ty si viděl, tak ho umisťuješ někam do Bagdádu. Ale Bagdád je přece funkce tvý televize. Nic takového není. Co je to Bagdád? Bagdád je něco, co ty vidíš v televize. Byl tam můj strýc, je to město, které existuje. No tak vidíš, tak je to místo, kde byl tvůj strýc, ale v čem je rozdíl? Proč zrovna místo, kde byl tvůj strýc, by mělo být víc skutečný než místo, kde tvůj strýc nebyl. To o tom je moderní umění. To, co si teď povídáme, o tom je moderní umění. O tom. No? O tom, že vlastně ten náš vztah je skutečnosti hrozně křehkej a všecko, co nazýváme skutečnost, je strašně zprostředkovaný. Takže teď se hodí věta, vážení diváci, vy, co jste vydrželi koukat do konce pořadu, pokus o portrét myšlení filozofem Václavem Bělohradským je něco jako Bagdád. Není. Jsem tak, jak si mě sedláček vymyslel. A třeba ani nejsi. Jak si mě vystříhal z 60 hodin našeho povídání. Třeba ležíš tady v láku, nebo ležíš v láku někde prostě v Terstu. V láku ještě neležím. Víš, že pro mě to tak tak abstraktní, každý člověk visí na něčím konkrétním, ale to konkrétní je strašně abstraktní přece. Proč si myslíš, že tenhle Saddam Hussein je víc abstraktní než Saddam Hussein, který už si viděl v televizi, když leze z jámy? Proč si myslíš, že je abstraktnější než ten, který bude vyset na provaze? Protože Saddam Hussein, kterého jsem viděl z jámy, vidím v nějakém kontextu, který můžu na základě vzdělání... Ale jaký je ten kontext? Je to mašinérie americké vojenské moci, která je schopna zaručit nějakou skutečnost. Když to tady David Černý nemá za sebou tanky, jeho Saddam Hussein je tenhle. Taky proto mu nevěřím, že to je Saddam Hussein, zatímco tomu Rumsfeldovi to věřím. Ale to bys neměl. Možná, že tenhle Saddam Hussein je skutečnější než ten Rumsfeld. Já si dokonce myslím, že to tak je. Já bych byl špatný student filozofie. Pamatuješ, jak jsme si říkali před tou vesnicí? Pochopil jsem, že nedokážu přejít do jeho režimu řeči. Že ho můžu vždycky jen provokovat, ale nahrávat mu nejsem schopen. Prostě nestačím jeho tempu a dohonit ho můžu vždycky až ve střižně, když si ho pustím ještě jednou a vsadím jeho řeč do svého myšlenkového světa, kterým je můj film, aniž on sám už by se mohl nějak bránit. Prostě ho fakt vytvořím. Vždycky to tak dělám. Jenomže pak je tam ještě jedna věc, kterou Václav podceňuje, ale které já věřím. Střih asi dokáže z člověka udělat něco jiného, ale nedokáže mu sebrat charisma. Asi jsem měl do projektu napsat, že chci portrétovat charisma myslitele. Protože tak to nejspíš i dopadlo. Jenomže do toho by zase Václav asi nešel. Jak jsem to říkal na začátku, v budoucnosti je vždycky všechno jinak. Že byste si sedli na ty schody? Nemáte proti tomu nic? V Olmouci mě Václav seznámil s Martinem Škabrahou. Martin taky pochází z Valašska, ale na rozdíl ode mě dokáže Václavovi nahrávat. Nebylo to v původním záměru. Promluvit s mladým filozofem byl Václavův nápad. A v podtextu toho rozhodnutí jsem cítil jeho touhu mluvit chvíli o filozofii se sobě rovným, se svým pokračovatelem. A jeho napadla zajímavá idea, že teda on by se mohl zeptat na to, co se ho ptám vlastně já. A nestalo se vám, že vaši kolegové, když jste jim řekli, že byste chtěl studovat filozofii, se vám smáli nebo říkali, to přece je tak nepraktické rozhodnutí? Ne, to si nevybavuju takové reakce.
Nebo vaši rodiče třeba? Ne, tak ty nechtěli to... radši z vás mít lékaře? Ty to popravdě řečeno vůbec nějak nezajímalo. No a jak byste se definovali jako filozof? K jakému směru náleží? Každý jde nějakým směrem, je filozofové, vyzvolí si směr, který... Jak byste definovali směr, který jde? Tak pro mě už od začátku, a myslím, že opravdu už od toho začátku, kdy mě poprvé začala filozofie zajímat, tak jsem na ní vnímal ten aspekt veřejné angažovanosti, nebo takový opravdu ten sokratovský aspekt toho filozofa na Agoře. Vím, že mě tenkrát strhla četba Obrany Sokratovi. Dialogu tohle mě, Platonova. Ano, Platonova dialogu Obrana Sokratova, a tenhle aspekt mě tam od začátku táhnul. Zeptám se, jak se ptají populárních hvězd nebo sportovců. Václav je váš vzor v filozofickém uvažování? Takový otázky klás nemůže, to promiň, to přece hloupost ve filozofii takového neexistuje. Já se ptal jeho. Ptáš se ovšem mé režii tentokrát. Ale... Řekněme, že jsme se setkali, ne, ve filozofování. My jsme se setkali... No ale jak jsme se setkali, je zajímavé, kdy já jsem... To je zase ten biografický aspekt té filozofie, kdy já jsem se na jednom referátu, na jedné konferenci, v jednom referátu snažil vystihnout vývoj myšlení Václava Bělohradského od takových těch počátků, ano, to jste během, mi poslal, to během 90. let. A pořád jsem si s tím lámal hlavu a pak mě teda napadlo, že tento klasik je teda ještě žijící a doufám, že teda ještě nějakou dobu to bude trvat a že tím pádem se můžu zeptat samotného toho klasika. Je to jen mírně přehnané tvrzení, abych narazila. Je to jen mírně přehnané tvrzení. A napadlo mě teda, že přece se toho žijícího klasika můžu přímo jej zeptat na to, co si o tom svém vývoji myslí, a takhle k tomu setkání došlo. Má takový film o filozofování, o myšlení filozofa smysl v médiu, jako je televize? No to byste měl asi především vědět vy, protože v tom médiu pracujete, ale jinak nevím, proč by film o filozofii neměl mít smysl, pokud, protože pak bychom se museli vůbec ptát na to, jestli filozofie ještě má v dnešním světě smysl. Média, včetně televize, jsou prostě úplně normální a dokonce určující součástí tohohle světa, takže ta otázka by měla znít, jestli filozofie v tomhle světě má smysl, ne jestli má smysl v médiích. Taková otázka má smysl, jestli filozofie má smysl. Tohle je situace filozofa v tom dnešním světě, jak on se snaží něco vysvětlit tady na té Agoře a najednou kolem projede to auto, které tady nabízí. Teď už mi to zase druhým uchem vypadlo. To se stávalo Sokratovi taky. V tom velký rozdíl. Nabízí cokoliv. To cokoliv je důležitý slovo, prosím. A on má hlavně ten hlas opravdu teda zesílený, že jo? Takže ten filozof pak není slyšet. Teprve teďka začínám chápat, jak jsem já měl ten obor vlastně studovat, kterým se zabývám, jak bych měl. Teprve teď mám pocit, že kdybych to znovu začal, já bych z toho něco pochopil. Že ta výhoda té šedesátky je, že člověk je tolerantní proto, že si uvědomuje, že kdyby znova začal, tak by to možná dělal pořádně. Chtěl by to druhou šanci. Ta první nestačí na to. Člověk... chtěl bych začít znova. Jako jiný začátek bych si zvolil. Dneska už vím, co bych asi dělal, jak bych to asi měl dělat. Ale už jak si pozdě. To asi patří k tomu běhu světa, že člověk pochopí všechno až v době, kdy už to nemůže, ale uplatnit to pochopí. Já rád cituju tu Čapkovou krásnou větu z jedné povídky z Kapsy, teď nevím, který, že člověka bolí v nežitých životech, jak uříznutý noze. Někdy, že člověk nežil nějaký život, který mohl žít, ale. A bolí ho ten život, který nežil, jak uříznutá noha. Který taky žijete. A tak ten věk můj je samozřejmě věk bolesti z nežitých životů. Velmi, velmi, velmi silný. A dokonce musím říct, že já tu bolest cítím dost silně. Mohl jsem žít jiný život, než jsem žil. A ty jiný životy se mě ohlašujou často a cítím v nich určitou bolest těch nežitých životů. A je jiná cesta, když to říkáte mně, který má 30, jako je jiná cesta? Myslím, že ne. Všechny cesty jsou v podstatě stejný. Že? To je
člověk vždycky na konci si myslí, že by měl jít jinou bývá. Jak říkali, jak se tak všichni u nás báli třetí cesty, tak já jsem vždycky říkal, že každá cesta je třetí. Člověk by chtěl jít buď jednou, nebo druhou, ale nakonec je třetí. Chtěl by říct ano, nebo ne, ale nakonec řekne něco třetího. Že? Chtěl by být socialista nebo kapitalista, nakonec něco třetího. A tak to musí být. Že každá cesta je v podstatě třetí. A bude to tak vždycky a tomu se člověk nemůže vyhnout. Důležité je, aby od samého počátku člověk nechtěl jít třetí cestou. Že? Chtěl jít teda tou jednou a pak jde teda tou třetí. Ale aby to byl výsledek nějakého sporu opravdu, který ho trhá, nebo který ho... Ne? Ten... Bylo to někdy lepší, jakože já si žiju v nejlepší době, jaká kdy byla. Protože ať se podívám do jakékoliv jiné doby, tak s touhle mentalitou, s tématy, které mě zajímají, tak bych jako v lepším případě skončil na galejích, nebo bych ani neměl možnost si něco myslet, třeba. Nemá příliš smyslu srovnávat jednu dobu s druhou tímto způsobem, to znamená, jestli byla lepší. Ne? Jak říká Karel Steigvart nějakým dramatu, nevím kterým, minule byla jiná doba, teď je zase jiná doba. Jo. Byla jiná doba, teď je zase jiná doba. Každá doba je, řekněme, musíme využít maximálně možností, které nám ta doba dává. A teď k čemu, že? Teď k čemu? A já bych to formuloval tak trochu směšně a komicky, ale přece jen podstatně. Svoboda má jenom dva základy, že? Využít všechny možnosti k tomu, aby i jiní lidé měli více možností. Považovat za podstatný to, využívat všech svých možností k tomu, aby jiní lidé měli více možností. A za druhé bych se vrátil k té staré ideji, kterou pořád omílám. Základní svoboda spočívá v tom, žít ve světě, který mi nedefinovali druzí, ale na jehož definici se nějak podíle. No? Definuj, nebo budeš definován, říkal jeden americký filozof. Tak usilovat o to, abych se nějak mohl podílet na definici sebe sama, na definici světa.